jsem si myslel, že tohleto fialový, že se neničí, protože jsem s ním boural a ono nic. Ale ono se ničí. Tohle si se myslím udělal. Takže uvidím. Nejde, kdyby se to auto jako trochu přicucávalo na tu rovnoběžnost, ale já prostě nemůžu ani to zarovnat s tím pruhem pořádně. Už zase ta kamera se zbláznila. Ale jedu v klidu. Tohle už přestává být klid. Aha, na druhou stranu a to jenom tady po chodníku, to je mnohem méně nebezpečné. Tomu spodem se mnohý nabůral, takže on se vyděsí a přestane řídit, takže ho musím obět stejně. Člověk. Tamhle byl zaparkovaný zase nějaký ožralý polda, se mi zdálo. No, takže jdeme vykrát banku. Po mně půjdou všechny poldové a nemůžu přesednout. Tak teďka už si nepamatuju, jestli jsem to udělal. Jo, já jsem vjel do toho, já už vím, do lakovny. A pak jsem to udělal, no. Tady je na konci lakovna, takže tady to vím, jestli tam dojedu v protisměru. Protisměru snad poldové nevědou, ne, ale vědou za mnou. No, teďka musím udělat tu speciální otočku. Tady se, bych se možná tou úzkou uličkou procpal. No, já jsem to vykličkoval. Hazrak. Tamhle taková ulička, se budu se podívat. Jestli to tím jde brát. O, já to zvlád? To je dobrý. To se rovnou podívám teďka na tu uličku. Kde to sakra bylo? Tady. Tudy jsem to chtěl střihnout. A hele, ono by to šlo, nemusel bych to objíždět celý. Ale mohl bych se tady taky seknout do stromu a pak bych byl potrava pro poldy. Tak. Takže teďka už to jenom v klidu odvíst. No a dostanu prachy. Kolik mám? 600. Skválně, kolik budu mít potom. To už bych mohl dostat aspoň ty 2 melouny, ne? Celkem. Za tuhle misi. Nebezpečnou docela. Co tam přejíždíš lavičky? Co tu dělají? Hlavně, že stojí na červenou, ale lavičky tady válcujou raz, dva. To byly poldové přede mnou. Takový dojem, že jo? Někam zmizeli naštěstí. Tamhle zajeli za roh. Ale už se blížím. Tady se to nějak hemží těma poldama, to se mi nelíbí. Tak zase do Číny, tady zajedu do garáže. Že? Ano, odevřete mi. No, já mám 2 miliony a je to vymalováno. Co chceš? Jaký strejda fů mě nezajímá. Jedu do cíle, kde mám červenou šipku, dejte mi jít sem. Já mám násobiči 11, ono to jde vejš. Já jsem myslel, že to nejde vejš než 9. Sakra. Tak jako ještě si tam zajedu, no. Mám 5 životů. Ještě mě to někam posílá, tak se tam podívám. Tady je lakovna, jsem se mohl přelakovat, abych si vylepšil, nebo opravil motor. Pane bože, co já tady dělám? No ono je to jedno, že jo, teďka, hele, plameňák tam byl, zelený dokonce. To jsem taky neviděl ještě. Do minula jsem viděl jenom červenýho. No, takže tady to můžu obět zase. Tady je to samý plameňák, další. To je tank, ale to není frenzák, mám takový dojem, to je normální. Takže to nemá cenu krást. Ale jedu za tou šipkou vůbec. Prostě jezdím sem tam, jak mě napadne jenom. Mám dojem, že se tady jezdím se tam.
No a to objedu celý úplně zase tou nejdelší cestou. Ten je rozebraný tank. Děla křivý na zemi má. Ne. Tak podle mapy jsem někde... Dřevo je okolo. Asi tamhle. No tak stejně musím sem. A už mi to rachtá. Musím přesednout okamžitě, to je zákon. Rachtá-li ti auto, ukradni jiný. Hele, lakovna. Co já tady ještě neobjevím? Jo, o tý vlastně vím, tu jsem našel už minulé, akorát, že už o ní zase nevím. To se mi ještě bude hodit v další kapitole. No, konečně jsem na silnici a můžu jet tam, kam chci. Trošku v protisměru. No, ale už se blížím. Už se konečně blížím. Sice je to úplně na opačnou stranu, než mám jet jako do cíle, abych ukončil tuhle kapitolu, ale... Ale bedna, asi vemu, když už jsem tady. Jedno auto mi tam musí jet. Nikde nikdo. Raketomet, to si radši... Vemu ten plamenomet, ten byl takový široký, dobře se s ním míří. No, tak tady jsou další telefony. Tady jsem byl jednou. Tady u těch telefonů. A teďka nevím, který jsem si bral, protože to už je tak dávno. Co to? No, další raketomet, sakra. Takže který si vemu? Určitě jsem to bral od kraje, takže já si vemu třeba tady ten. Mám jít k telefonu někde, někam. Tak tam jdu. Teď se mi to naschvál začne dařit, ne? Abych to neukončoval. To znám, ale ne. Tak hluboko ta hra neklesne, aby mi to... najednou nechalo dokončovat mise. Takhle ta bedna je zrádná, když jsem si pro ní šel, tak jsem skončil ve vodě. A to jenom proto, že to nebrzdí. Jsem všechno udělal dobře. Se někdo musí platit za naši ochranu. Zase mám dojet někam, než někdo tam někam dorazí. Zase na čas. No tak to. Aspoň automatický fail. Za prvý mám pomalý auto. A to vlastně stačí. Tady je přepoldováno. Nemocnice. Tady už jsem řádil, jak tak koukám. Ale furt jedu. Já mám ukrást nějaký to auto, ne? Není to náhodou zase ta mise, kterou jsem měl už i předtím. Že bych měl krást trak, jo. Mám ho ukrást, nebo ho mám... Asi ho mám ukrást. Ježiši. Co dělá? Já ho nemůžu přejet, pryč. Já ho musím zajet? Nemusím. Jdu prostě do cíle. Vůbec tě nezajímají. Nějaký zlej řidič. To, sakra, jsem ho nakop. Já mám asi tak vysoký kola, tak vysoký podvozek, že i když jsem ho přejel, tak on to přežil a nic mu nestalo. Klidně mi střílel do podvozku, když byl pode mnou. Ježiši, ono mě to zase cpe tam, kde jsem si tu misi bral, ne. Nebudu to zase celý objíždět kolem dokola, to vemu tudy, druhou stranou, a to je mnohem, mnohem blíž. To je vlastně jenom za rohem.
Aspoň si to myslím. Ne, tudy taky ne. Se musím dostat na tu obří silnici. Ano, tudy. Moment. Dřevo a voda. Tak to jedu ještě blbě. No ne, za chvíli už tam budu. Tady nahoru a doprava a jsem tam. Tam je nějaká bedna. Je, já jsem mohl schodit do vody, to by byla sranda. Ale plně misi, tak nebudu dělat blbosti. Tady musím jít nahoru. Já se tam nesrovnám. Já skočím dolů. Uf. Co to je? Tam chci. Já tam nemůžu. Kam mě to sakra vede? Ale oni mě tam chtějí. To je z druhé strany. No to ještě jinam. Dobře, tak já jedu dál. Tak teď nevím, kde jsem. Teď jestli mám je dolů. Já budem, že jo. Já jsem asi uhnul moc brzo. Jo, tady na tu silnici musím. Tady, no, jasně. Já nechci být u té vody. To se mi moc nelíbí. Už to mám teda dost rozsekný. No, pustěj mě sem. Pustěj. To ještě není konec. Sakra. Tohle bude výbušný. Vem trák a něco. To něco... Už jde po mě půlda. Já jsem si říkal, že je nějaký moc velký klid. Sakra, to jede nějak dobře. A nějak rychle? To není dobrý. Měl bych brzdit. Když jedu v protisměru. Polda už tady na mě něco zkouší. Nemůžu si přelakovat i takovouhle krávu. By mě zajímalo. Ale to se nedozvím, mám takový dojem. Jak to, že jdou pro mě? Po mně už dva. Co mám dělat? Nemám vystoupit. Nebo to se bouchne. Radši vyskočím a uteču. Co mi to napsalo, sakra? Detonate. Jo, já jsem ho měl odbouchnout na tom mostě, ne? Určitě jo. Kam mi odjel? Mám ho vrátit na ten most. Asi jo. To je blbost, jenom ho takhle někam odvíst a odbouchnout ho někde jinde. Takže tady ho dám. Dobrčic. Zastav, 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 ono to nebrzdí. Tady, tak, dobrý, dobrý. Už tam zase bubnou ty poldové. Tak já ho odprásknu. Jo. Uf, a jdou po mě tři. Teď jsem tady zničil most. Hele, a skočil tam. A další. Vy jste blbý. Ještě někdo. No tam kvete. Nic, no. Ale poldu mě to nezbavilo. Už mám 2,5 milionu. Tak co pak mi to říká? Zabij někoho. Furt někoho mám zabíjet, když po mě jdou tři poldové. Se zbláznili. Kam běží tamhle ten vůl? Když má zničený most, tam jde pěšky se podívat. No tak já se ještě vydám. Hele, tady jsem minule bloudil. Ne, to nebylo ono. No, zelená jako zelená. No teďka já tady nemůžu blbnout. Protože jdou po mě půl. Hele, ono zajel za mě, tak to je hodnej. Já to musím vzít normálně k té červený šipce. A zakončit to, protože... Jinak to zakončí policajti za mě. Maria. Do Číny? Blbost, ne. Ano, tak tady jsem dlouho nebyl. Počkej, teď já jedu za jinou šipkou. Kde je ta červená?
Oni mi sebrali červenou šipku. Nás učkrát 12. A já vystoupím. Chci plamenomet radši. O! Tak Polda uhořel. A já jsem v suchu. Tak kde pak seš? Tady bude někdo jeho mrtvola. No jo. To máš za to. Jo, červená šipka je sem. No, takže teďka už jsem... To sakra, tady je Poldů. Teďka už jsem v klidu. Maria, tyhle slepý uličky ty mi dávají. Já nevím, já bych se docela podíval ještě na další misi. Když teďka můžu, nic mi to neudělá. Tak já se na ní podívám. Přece to nebudu hrát jenom tak, abych to měl rychle z krku. Hraju to proto, že si chci zahrát. A ne jako dneska, když si někdo koupí Call of Duty, dohraje to za 3 hodiny a všude se s tím chlubí. Přitom z toho nic neviděl. To je přece logika úplně postavená na hlavu. Hele, ta mise ještě pokračuje. Co chceš? Jdeš ke mně? Oni najde dveře. Tupče! Na druhé straně. Oni najde druhé dveře do auta. Tak já nevím, co s ním. Co s ním mám dělat? Hele, vezmeme si tady normální auto. Tam snad dveře najdeš. Ne. Nenajde. Vůbec nevím, co chtějí. Tak já nevím, do čeho dokáže on nastoupit. Nebo musíme jít pešky? To je blbost. Hele, zkus. Co dělá? Co třeba sem? Stojí v cestě, abych tam nevlez ani já. Ježišimaria. No. No. Tak já nevím, co s tím. Ale do limuzíny bys mohl nastoupit. Co ty na to? Sakra, nestůj u mě tak blízko. Ježišimaria, ten materiál. To nejde ukrást asi, nebo co? Ježišimaria! To jsem si nevšiml, že je tady nějaká mise. Hned kousek zatím já myslel, že... Tak proč on se snaží ke mně nastoupit ten blb a neumí to? To mě zmátlo. Ježišimaria. No nic. Násobičkrát 12. To je šílený. Už mám skoro 3 melouny. Hele. On mi to failo, že jo? On takový dojem. To asi nebude pokračovat. To mě dovede určitě asi k telefonu. Ano. Už je mi to jasný. Tady musím přece po chodníku. Kolik mám životů? To je tak mrňavý čísílko 4. Ještě v tak mrňavém okně. Jako v polovičním okně, no. Na půlce monitoru to mám, jo. Jako na půlce takhle svislé, ale vodorovně je to taky na půlce asi, když to sečtu. Tak nebudu si tam přistavovat žádný auto, když se tady nedá pořádně zaparkovat, tak půjdu pěšky. Tak si vemu teďka tohleto. Mám zbraň? Mám. Ale můžu si ještě dodat. Tak, co chcete? Zavoláme. Někam jdi, já ti zavolám. Dobře. Tak já někam jdu. Ale tady to mě zajímá, co je tady ten takový ten skok. A proč tam nemůžu vyjet? Podvod. Dát do hry skok a zakázat tam jet, to je zločin. Já se prostě tím prostředkem se nevejdu. Teď je otázka, jestli mám jít spodem. Já pojedu radši spodem. Už mám osvědčený.
Takže to bude blbě. Ale ono je to dobře. A ono mě to pustilo zase. Když je to tady nějaký chráněný celý. No ale mi to na prd. No mě to sem pustí, ale k ničemu to tady není. Možná tam za rohem by něco bylo k nasebrání, ale co je? Aha, on se to tady zvedá. Asi mu tuhle bednu. Co pak mi dáte? Násobič. Krát 13. Šílený. Tak teďka už opravdu každý auto, který dám do jeřábu, tak musí být. Ale tady se zase objevily bedny. Tady minule nebyly. Dejte sem, samý násobiče mi dejte. Teďka, když už je nepotřebuju. A to je asi jiný most tohleto. Tam ten ved dál, co myslím já. Machine guny mi to dalo. Zase bedna. Tentokrát, no mohl jsem si vzít, když jsem tady takhle nějak, ale k čemu? Lakovna. Tudy ne. Ale tak, když už jsem takhle blbě jedu, tak si vemu. Plamenomet. Slyším, že zvoní telefon, ale nepustěj mě tam a nepustěj. Takhle blbě zaparkuju a to auto tady zůstane už na věky. Jdi někam a čekej na instrukce do nějaký dřevěný strany. Nebo čtvrti. Tamhle jsem viděl bednu nahoře vlevo. Tam čím víc je takhle zašitá, tím lepší věc v tom je. Tamhle je ožralý polda. A tam se dá jít jenom pěšky. Takže já to musím obět tady dolem. Nebo bych to mohl projít pěšky. Pak bych zase musel schánět auto, kdo ví, jak je to daleko. Ježkovi zraky tudy ne. Tamhle taky bedna, jsem bral minule a nějak moc mě to nevyšťavilo, takže teďka brát nebudu. Co mi nějak daří nezajíždět lidi? Úplně nějaký zázrak. To se kráž dovede. Ale už jsem tady. A, to je ten kontakt. Co? Aha, kdo ho zabije dřív, ten vyhrál, jo. No. To měl být. Jsem nesměl nastoupit do auta, jo, nebo co? Co tam máš? Aha, on to bral jako čítování, že jedu autem. Ježíši Maria. Tak měl rovnou říct, nepoužívej auto. On neumí dát pořádný instrukce a pak se diví. Tady odsaď bych trefil do lakovny. Takže samozřejmě vždycky, když odnikat někam trefím, tak to nepotřebuju, už to potřebuju. Takže si to názorně ukážeme. Tudy. No, trochu se to zvrtlo a doleva. A dokonce tady najdu i bednu. Aha. Tak jako podplácení poldů hned vedle lakovny. Tomu už jsem se divil minule. A proč jdu opačným směrem, by mě ještě zajímalo. No. Co to je za brčálníka? S těma barvama tady rozšouply. Za to já, když se přelakuju, tak s těma barvama se nerozšoupnu teda vůbec.
další lakovna tam byla. Bedna, to byl určitě násobič, který se tam objevil. No, tam běží ten člověk. Že jo? Ježiši Maria. Jestli doběhnu na konec toho plotu a tam bude taky vchod, respektive východ, ale bedná. Raketomet. Chci radši plamenomet. To je stejně zajímavý. Nad tím jsem nikdy nepřemýšlel. Raketomet znamená, že metá rakety. Kulomet znamená, že metá kule. Plamenomet znamená, že metá plameny. On zase učinil objev. Mě to odnesli cizí lidi. No, tak dobrý. Hele, ještě běží. A heb. 4 miliony mám. No, jdou po mně 3 poldové. My se brali auto. Tak, mám jít pro telefon. To je sice hezký, teďka mě dostanou poldové. Či mě to nebylo, nevadí. Násobič krát 14. To je bomba. Musím ho vzít rovně. Měl jsem to vzít rovně. A vemu to rovně. Hele, tomu poldovi to jako trochu rachtá. A ještě si střílí do vlastního auta. To jsem ho měl nechat, aby mu to bouchlo do cichtu. Stojí uprostřed cesty. Ale tady bych neměl jezdit. Tady budou zátarasy. Hubený cesty si musím vybírat. No, hubený cesty já jedu po té nejsilnější. Protože tady jiná není. No, ještě, že tam stojí jenom s těma zábradlíma. Kdyby tam stáli s těma autama, by to bylo horší. Ano, jako třeba tady nestáli se zábradlíma. Ale co mu zapálil? A už nemám klíč. A ještě mám 4 životy, takže můžu veselé páchat výtržnosti. Tam je zaparkovaný auto. To je podezřelý. Ne, to není zaparkovaný, to tam. To tam jenom dojelo. No, je nabouraný, to tam jenom dojelo. Za chvíli nehnu v tom městě. Opatrně na tohle. Tady bych ale asi neměl sjet přes to zábradlí, ale já vím, že... Ale zase. Flamer. No flame. Vím, že někde jsem to zábradlí přejel. Bylo po mně. Tak, co pak chceš? Zase k telefonu. Dostanu další instrukce. Tudy se ale nedá jet. Přece jenom musím dolů. Už jde po mně polda. Už to asi začíná. Takovou dobu to šlo. Nějakým zázrakem. Teď už to nepůjde. No ale zase, když takhle jedu, tak bych mohl někde potkat sakra tu lakovnu. Co je tady? No, zbraň jako dobrý, no, to taky chci, ale... Chtěl by se mi víc hodil... nějaký zbavení se poldu.